Vypadá to báječně. Děkujeme, Šárko. Jako na výstavě. Bohužel jenom vypadá. Edo, neotravuj. Každá ženská ví, že snídaně se nepodává stůl. Však se sama snažila, aby vystýla. Ano, slavný soude, jsem zloděj a vrah a žádám ten nejvyšší trest. Se tam vrátáš 2 hodiny. Chceš-li se bacilů zbaviti, musíš se dolovit lidi. Týráš poslední lidi, co tě mají rádi.